řekl mi jeden řek, abych mu řekl, kolik je v Řecku řek. A já mu řekl, že mu neřeknu, kolik je v Řecku řek, protože nejsem řek. Žak, jak kdyby No. to je bublej, nebo Bublé jako. jak kdyby vibruj. Ale jak? Řekni. Ř. Řekni. Teď. Jo, teď jsi řekl, že... Ale řek. Jo, Řekl mi jeden řek, abych mu řekl, kolik je v Řecku řek. A já mu řekl, že neví, kolik je v Řecku řek, protože nejsem řek. Teď je to dobrý, jo. Teď můžu účinkovat v Čechách. Umíte česky říkat? Já skutečně poznávám, že Bůh nestrání nikomu, ale v každém národě je mu milý ten, kdo se ho bojí a koná spravedlivě. Říká Petr, citát, Skutky 10, 34, 35. A hle, křesťané, naše mezinárodní politika. Priatelia, prosím,